Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 raní a půlnocí. Právě začínají zprávy na televizi Film Pro. Zpravodajství od Plzněhu po Šumavu, od Domažlic po Horažďovice. V první reportáži vás vezmeme na jubilejní 70. chodské slavnosti. V Klatovech uspořádali večerní oživené historické prohlídky města. Sdružení výtvarníků České republiky připravilo výstavu více jak stovky obrazů. Známý novinář a spisovatel Josef Klíma se svojí hudební skupinou opět zahrál v Klatovech. V horách Matky Boží se konala pouť s víkendovým programem. V Horažďovicích zorganizovali další ročník Ševčíkovy akademie. Přijeli studenti i ze zahraničí. A na závěr se podíváme na letní tábory Domu dětí a mládeže v Nýrsku. Ve filmu Týdne pokračujeme třetím dílem komedie z Janovic. Najdu si klidný a pěkný místečko a trošičku si zamedituji. Trošičku si dobiju baterky a možná si pak i zdřímnu. Dobrý nápad, taky to tak udělám. A helejme se, sedmi krásný. Patříte taky do penzionu? A vy? No, vás bych tady na Šumavě teda nehledala. A proč mám? A kam teda se mnou? No tak někam na pláž, k moři. Nebo rovnou na Jamajku. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu pro vás máme další díl ze světa architektů a designérů. A nyní teda už se půjdeme podívat do obytné části, která vlastně navazuje na chodbu. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. Tuto sobotu se koná další setkání na Bartoloměji u Běšin. Na to, jak to tam probíhalo před 10 lety, se můžete tento týden podívat ve filmu z archivu. Dle vyprávění místní rodačky se tu vždy scházeli přátelé z Čech i Bavorska, aby zde v čase polžních společně zaspomínali na své předky, kteří byli pohřbeni na zdejším hřbitově při kostele svatého Bartoloměje. I dnes je tu mnoho našich přátel z Bavorska, kteří každým rokem svou přítomností obnovují tradici tohoto poutního místa. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.